Mami? No? Oni tady všude hází. Lojzo, odnesí. Běž ty ven. Šup, utíkej si ven. Jdi ven. Běž ven. Lojzo, běž si ven, odnesí. Dělej. Počkej, nech ho, mami. No tak ona mi jde. Víš, jak musí být šťastný. No to jo, Jak chytil myš. Ona mi přinesu kávu. Lojzo. Mňam, Už no. mu nedávej kusu. No to teda ne, no. Ty vole, fuj. To natáčíš, jo? No. To jsem hodnej, ale že si chytil myš, ale běž s ní pryč. Eliška to neví. Mami, jdi s tím pryč, to je sranda. Eliška ji neviděla vůbec, jo. Ne, dělej s tátou do Jahova. On jí furt kope jakoby ke kuchyni. No doufám, že ji nepřinese sem. Proč ty se jí štítíš? Jo. Ty ne. Co? Ježiš, fuj. Oj, ty jsi takový prase, fuj, ježiš. Máme on jí tady kouše. Ah. Mami, on jí tam přines! Kam? Fuj, on jí dává to. Lojzo, vypadni. Kam jí dal? Ale ty si je tam na to. Lojzo, odnesí. Ty vole. Já vůbec nechci. Mami, uklidni se. Tak no, vyhoď si. Jděte jenom myš. No, jděte jenom myš, ale my tady sedí. Umí dál. Šazí na koberec. Dobrá voda také renegeruje. Já neslyším. No nesežere, on s ní jenom hraje. Proto má dobrá voda také malou lahev pro děti. Ještě ven. Fuj, už je zase tady. Já nevím, tak ho. To je prasák. No já na něj šát teď nebudu. Má tlapky od těch ciblí myši. Všude to bylo. To se Lojzo. Kde je ta myš? Tam. Daj ji. A mohl jít? No. Já jí dám na lopatku a zjí do poté. Tak dělej ale, než se k ní vrátí. No tak už já budu kus masa najdem. Nebo by nevyšel. Fuj, no já nevím, kde je hlavně. Tam již, tamhle. Ne, já na ní nechci šát. No jí ty prasáku. No.
A dej mu to a rychleji to vyhoď. Takové nabídky nepadají často. Chytrý telefon HTC Wildfire S teď můžete získat za 2577 korun. Stačí si pořídit náš nový rodinný tarif. Vodafone. No jo. A jak dlouho vydrží? Nová Garnier Color Natural Můžu? vyživujícími oleji. Vlasy jsou Oj. No, myška. No tak tebe, to je ale ta samá, co on chytil předtím přece. No, před minulý léto. Ne, minulý. Teď přece jsme ji měli na koberci. A nikdo ji nechtěl uklidit. Hej, on se k ní vrací. Už tam nemáš, co? Hojzo. Jakou hru? Neuspěješ, kleuči zadek a naopak. Když neuspějem oba, smrtonosná pas 3. Dnes ve 20 hodin. Ty vole.